Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna Kulovaná. Anna Kulovaná, herečka? Momentálně. Momentálně? Tomu nerozumím. No, jako teď asi, no. No ne, jako plánujete něco jiného ještě? No teď ne, teď úplně. No nemyslím teď večer, jako že byste... Jo. Ale jako tak hrajete teďko, že jo? No, teď hraju a i plánuju. No, ale vy teda nejste definitivně rozhodnutá zůstat herečkou? Jako jo, ale asi to budu kombinovat, prokládat. Budete to prokládat, jo? To je dobrý. A čím to budete prokládat? Tak poslední nápad je, že budu masérka. Herečka, masérka? Ne, jako herečka a třeba odpoledne masérka. No ale to je divný, ne? Tak vy budete někoho masírovat, já jsem vás včera viděl v televizi. No to asi bude, no. Jo. No. My bychom se teď podívali na takovou ukázku s vámi. Aha. Bude v pohodě. To je typická scéna pro mladé herečky, že jo? Nebudu tam mít nějaký prsa, že ne? Ne, nebudete, nebojte se. My jsme slušnej pořád. Dobrý. To se ostatně většinou tyhle scény dělají hlavně kvůli režisérům, ne kvůli divákům. Já vím, no. Vy to víte, jo, jak to? No. Taky vám to tak přišlo, jo? No. A mě šlo blbě. Nebudu tam mít prsa, že ne? Ne, nebudete. Teda pokud jste tam neměla, tak je tady samozřejmě mít nebudete. Podívejte. A tady mi to ustřihnem, že? Vidíte? Slušnej pořad. Super, tak děkuju. A jak jste byla vyděšená, co? Tak jako trošku jsem se bála, že tam jako budu mít ty prsa. A proč to teda točíte, když se pak bojíte, že tam budete mít prsa? Ale tak v tu chvíli, kdy to točím, tak mi to nevadí, že tam mám Nevadí. ty prsa, protože ty tam mám furt, ale jako potom, když je to v televizi, tak... To je pravda, no. Vy to máte zvláštně s tím časováním, že říkáte, herečka jsem teď, prsa mám furt. Jako máme to s sebou pořád všechno, no. Že jo, máte to taky. Já taky. Teď jsem, ještě když jsem sem šel, jak jsem se kontroloval. Mám všechno. Dobrý. Dokonce i prsa mám sebou. Ale tady jsem si někde četl o vás, No. že jste taková jako milovnice detailů. A říkáte, že pozorujete třeba jehličí, když jste v lese. To je pravda, jo? No, jako je to pravda, no. Teď třeba takhle taky pozoruju úplně detaily na vás. Prosím vás, nechcete napít? Co je? Ale něco ostřejšího, jestli by bylo. To ne, prosím vás, ostřejšího se tady nepije. My jsme veřejnoprávní televize a ta voda je dotovaná. Děkuju teda. To vám zaplatili koncesionáři. Tak děkuju teda. No, Já vás pak pozvu. taky byste, jo. No tak na prezidenta jste dost jako žíznivej. To si tady ještě nikdo nedovolil. Děkuju. To je furt rozvoj, hele, a pak... No, To je součást rozvoje. součást rozvoje, dostatek tekutin, jo. No. No, ale tak vy v lese pozorujete jehličí, vy máte takový smysl pro detail, nebo vám to tam ujede, když nechcete? No spíš mám jenom ten smysl pro ten detail. Jo. Jako, že nemám pro ten celek moc. Vy nevnímáte dobře celek, spíš detail. A to máte se vším, tak? Jo, spíš vidím ty detaily, no. Čili vy teď třeba mluvíte s knoflíkama na mým saku. Něco takového. Jo. A to se dá vyléčit tohle. Ne, já to nebudu léčit A asi. kolik let to máte? Jako odmala. Odmala? Čili když hrajete, tak to vnímáte celý tu hru, nebo jenom detaily taky? No, občas ji vnímám celou. Třeba včera jsme hráli a vnímala jsem chvíli celou, ale spíš vnímám detaily taky. Taky. A třeba na partnerovi vnímáte taky jenom detaily? No, jak kdy? Různě. To někdy jo, někdy ne. No. Jo. Ale jak vypadá, byste byla schopná popsat? Nebo poznáte ho, když přijde? No, jako někdy mám problém, ale většinou ho poznám. Někdy máte problém. No. A jak jste spolu dlouho? Já myslela, že myslíte jako toho hereckého. Jako... Ne, já myslel vašeho partnera. Tak to poznám. Toho máte projetýho po Jo, detailech, ne? Toho poznám. Hned. Ne, toho vidím a Na první nedopoznám. pohled. Jo. No, jako... To vidíte, to je on, to je jasné. Ale já ho poznám i podle detailů, i podle celku.
No ale tak to je výjimečná osobnost ve vašem životě. Jedinečný. Jedinečný. Unikátní, no. No ale tak když teda vy to takhle zvláštně vnímáte a říkáte, že teď jste herečka, zároveň byste chtěla být masérka, takže vy nejste ještě tak rozhodnutá být taková ta herečka tělem i duší. Ne, já jsem rozhodnutá být tělem i duší. No. Možná. Ale chci být jako ještě něco. Kdyby to třeba nevyšlo, tak abych mohla dělat ještě něco, jako. No jako tu masérku říkáte. No, abych něco jako uměla. No, tak to je jednoduchý, ta masérka, ne? No, myslíte? Já nevím, tak já se ptám. Já myslím, že to není jednoduchý. Ne? Ne. A že zrovna masérka by vás bavilo? No, protože to je rukama, já ráda dělám rukama. Jo, vy jste šikovná? No, jo. Na detail, ne? Jako já třeba šiju občas něco, spíš zašívám teda. A maluju a tak Počkejte, jako... tak to je rozdíl. Šijete si nebo zašíváte ponožky? No, ty ponožky ne, ale jakože si třeba šiju nějaký jako obrázky nebo takový jako Jo, výtvary? blbosti malý, no. Jste chtěla říct pičičandy? No, Čili pro detail máte smysl i v řeči. asi jo. No. Co je ještě vaše oblíbené slovo? A pičičandy jste se lekla, jakože to je sprostý. Ale jako pičičanda Ale je, pičičanda je slušný slovo? to je hrozně divný slovo, ale Není, pičičanda je úplně čistý slovo. jo. A pičičanda je česká klasika. To je naprosto regulární. Vám se to nezdá? Pičičanda? Pičičanda je úplně regulární český slovo. Jo, mně přijde, že to je jako hovadí, nebo že to je prostě... Jako hovadina, že je pičičanda? No, Ne, pičičanda není hovadina. Hovadina je sprostější. Pičičanda je pěkný. Pičičanda... Tam byl takový pičičandy, to je dobrý. Je. No, ale... takže to máte takové, a co ještě? Hovadina je taky vaše oblíbené slovo? No, ještě spíš třeba jako třeba škvrně, nebo takový... Škvrně? Jako, no, A to jste vyhrabala kde? to je z jedné jako knížky, no.